Takže čauvec, pokračujeme v té první části. Jedeme tedy na šampionát do Valedale. Já si vezmu jenom koně, jinak jo. Tam toho. No. To nevím. Tak, to tam necháme. Ústečku. Tak. Wolfince sundáme takhle, aby to bylo OK. OK. Nasadíme teda tady k Silverovi. Takový. No. A my můžeme tady vyrazit. Pak budu trénovat Tinkera a Araba, protože tady ti dva už jsou. A doufám, že to nějak stihnem tam dojet. No. Trošku přidala, konečně. Já se budu dívat, co... Gatě. Tady to mě dostalo. Sakra, kam já to jedu? Bože, já jsem plná kráva. Já jdu do Figrové. Bože. Pardon za to slovíčko kráva. No tak... Kolik, že to mám Jesso, jo? Tak to se tam... portnu... Majitelce to určitě vadí nebude, stejně to vydám za úkoly. Tak, super, dojeli jsme, juhu. Chcete potlesk, potlesk, potlesk. Lalalala, potlesk. Tak a já se teďka budu dívat, co tady tak je nejrychlejšího. To bychom nechali. Command. Drink. Teď to vypadá dobře, takový, že bude hodně. Boty jsou taky, jo, rychlí v celku. Tam nejsou ty obyčejný. To bychom asi nechali takto. Já zatím udělám stáje. Doufám, že nebudu v groupu 1. Běž, Silvere, běž, here.
Ježíš, to zase vodu musím. Já to zase stříhnu, ať zbytečně nemarníme čase. Takže stáje máme hotový, my jsme připraveni na závody a zkusíme to nějaké místo se aspoň umístit na hezkém místě, no. Silvere snad ho předbije, než ne. Level 12. A nebo mám fakt nějaký pomalý oblečení, to je divný. Ne, mám... No. Možná teď nebudu ladit. No, to je jedno. Ale je tady hodně dobrý oblečení. Sice to vypadá jak šašek, ale... Má to dobré papítky. Nechám tady to. Command. Toto. Nechám. Tak, že bych... No a takhle asi budeme závodit, no. Co už, no, tak se umístíme nějak hezky. Motherfucking the Nutella the fucking double vlogo. Asi to zrychlím a pustím sem písničku. A nebo ne, rozhodla jsem se, že ne. Nakonec tedy. A já to stříhnu, až budu přihlášená opět. Jsem přihlášená, dobře? No a... snad jsem, jen doufám, že se vám to video bude líbit, protože jsem se snažila a prostě nerada mluvím do mikrofonu a tak, když už natáčím ty videa, tak proč ne do toho mluvit, že? Takže jakože dělám to pro vás, abyste a mě chvilkama slyšeli, jak teda vypadám, jak mě slyšíte. Doufám, že mi... Tady k nikoho neznám. Člověče, takže já asi hraju na druhém účtu. No a tak. Nějak to dopadne. Sakra. Jak se starám o ten účet té majitelce, tak jak má to Tinkera, tak nic proti, ale mně se ty Tinkeři moc osobně